Ahojte lidi, já se jmenuji Michal a jdeme se kouknout na další dva kanály a ohodnotit je. První kanál, který tady mám, se jmenuje opuštěno.cz. Jo, tady ten banner se mi líbí, ale tohle to písmo s tím nějak nekonfrontuje. Prostě je to každý jiný font a mně se to nelíbí, raději bych tam měl jenom to opuštěno.cz a tady tohle to už bych tam nedával. A tohle je docela dobré, ten baráček s lupou, ale dal bych ho spíš tady do profilového obrázku místo tebe a místo toho nápisu, který stejně nejde vidět, jakože že ho tam máš, jo. Nedávej ho tam. Dej tam normálně tohle stojí jako logo a bude to perfektní. Tak jdeme si kouknout na videa. Je jasné, že natáčíš opuštěné budovy, tak dáme si tady video opuštěná klinika. Milí diváci, vítejte u dalšího videa. Omluvte, že na začátek zařadím takovou menší reklamu. Potom se hnedka podíváme do opuštěné nemocnice. Ale snad mi to projedno prominete. Chtěl bych trochu víc představit svůj kanál. Já nevím, jestli bych na začátek dával reklamu, když ne na svůj kanál, když chci vidět tu opuštěnou budovu a to je důležité. A tak to přeskočím. Vám představit interiér té budovy, udělat z toho jakýsi dokument, abyste z toho něco opravdu měli, abyste poznali tu budovu, protože ta budova prostě nepřežije. Udělejme si falešné iluze, to prostě bude zlikvidovaný do posledního koutu, okamžitě sami to v dnešním videu uvidíte, jak to dopadá. Teď už se jdeme podívat do té opuštěné polikliniky, jak jsem... Na začátku jsem měl zvuk a to a svoji řeč prostě na stejné úrovni, takže jsem tím moc nerozuměl. Zmínil už na začátku. Jedná se o jedno z nejznámějších míst, co se týče urbexu u nás v republice, rozhodně mezi nemocnicema. Je to takový zvláštní případ, zrovna co se týče toho pojmu opuštěná budova, protože tato budova je opuštěná vlastně na dvakrát. Nejprve fungovala jako poliklinika pro místní podnik, pro místní fabriku, ale potom byla opuštěna. Jako líbí se mi, že si o těch budovách hodně zjistíš, takže je to super. A teď už tam máš ten zvuk normální, takže v klidu. Nevím, jestli bych nezabíral i sebe při tom prohledávání prostoru, jako že by si vzal kamerama na sebou a zabíral by si i sebe a prohledával to tam, než aby si prostě dával takové pomalé záběry, než si dostaneme nějaké zajímavé místo, tak se tak uběhne hodně času. Takže bych natáčel takhle. Jiným způsobem, no. Tak podíváme se ještě na nějaké video. Tak pojďme se podívat na poslední video, průzkum ve tmě. Kukuřičná továrna. Jako tohle bylo hrozné to intro, to tam nedávej. Všechny vás zdravím u nový... Tam to už bylo lepší, ale stejně, jakože stejně, jak jsem ti radil ty fonty, dělej to jednodušší, zjednoduš to. Jeho videa. První tady máme tuhle mapku, chci vám trochu popsat situaci, abyste věděli, jak jsem se tam pohyboval. V tom zeleném rámečku vidíte, že je základka, jsou tam vlastně okolo zahrádky, takže je tam všude vidět, pořád se tam někdo pohybuje. To je jeden z důvodů, proč jsem šel o víkendu a proč jsem šel večer. Ten žlutý puntík, to potom uvidíte na fotce, tam bydlí hlídač. Prozkoumával jsem ale jenom tu modře zarámovanou část. Právě kvůli tomu hlídačovi a kvůli té červené zóně, což je autoservis. Toho bych dal až později, jo, až nám ukážeš nějaké obrázky z toho, za prvé, a za druhé bych to udělal trošku profesionálně, jo. Tohle by udělal i nějaký malý pepíček z první třídy, takové obrázky. Tak podíváme se tady na opuštěná základka čajový dýchánek. Zdravím vás úplně všechny, co se na tohle koukáte. Pohodlně se usaďte, udělejte si kafíčko nebo čaj. Konec konců nebudete jediný, kdo si udělá čaj. Kdo viděl minulý video, tak se vám říkal o tom, že jsem si oblíbil učebnu třídy 9A, že jsem tady pobyl nějaký čas a že jsem se tu věnoval jednomu ze svých koníčků. Můj další koníček mimo urbexu, turistiku, focení, tak je právě záliba v čajích a v čajování. Neříkám, že jsem na to nějaký expert, samozřejmě kdyby mě viděl někdo jiný, kdo trochu více rozumí čaju, tak by se úplně zhrozil, jak to vlastně celý provádím, ale já jsem takový čajomilec like, tak podle toho to taky vypadá. Abyste správně pochopili situaci, na okně je položená moje kamera, která to tady celý natáčí, je to zrychlený asi 5x, 4x, teď už nevím přesně. A můžete se buď to dobře pobavit, nebo si třeba nabrat inspiraci, co se mimo sprayování a vandalismu dá dělat jinýho v opuštěné budově,
tak abyste ji zanechali. Není to trošku divné dělat si čaj, ale jako je to zajímavé video, to asi nikdo nedělá. A tím, že se jmenuje tvůj kanál Opuštěno.cz, takže to má úplně smysl a je jakože dobré, to se mi líbí. A hlavně tam si konečně ty na záběru, jo, líbí se mi to. Tak už jsem něco řekl o tvém kanálu, tak teď jdeme na hodnocení a hodnocení bych dal 4 z 10. A druhý kanál, který tady dneska mám, se jmenuje PeťaCZLP, nebo PeťaCZELP. A podíváme se na banner, tohle se mi nelíbí tady, jo, to je tady úplně zbytečné. Ten font taky není jeden z nejlepších. A Euro Truck Simulator, tak dvojka ještě, tak to bude vypadat, že to je tvoje jediná hra, kterou furt hraješ. Jako úplně bych to změnil a zjednodušil, ale bych tam měl jiný font a napsal bych tam PeťaCZELP. A tady do toho profilového obrázku bych dal taky něco jiného, třeba tvoji fotku. Místo toho špatného fontu a tohle z toho. Fakt to změň, pomáhá to, fakt třeba fotka, tak pomůže strašně moc. Tak pojďme se podívat na Euro Truck, když to je tvoje oblíbená hra. Takže vidí, ne? Bylo trošku i reálně, to? No to uvidíme, protože já jsem ve firmě Pedetrans. Vězdíme rychlostně. A můžete si poklouchat tu krajinou, že já jdu na vysoké detaily. Bruslový detaily. Mám tady své mody pár. Takže tolik nepadá. FPS, drží se to. Super. Tak tady trošku přidáme. Jako od začátku bych se představil a řekl bych, co tam vlastně jako děláš, jako nějakou misi nebo kde jedeš. Jako do nějakého města s tím Eurotrackem, s tím trackem, abych věděl prostě, oč tam jde, jaký děj. Samozřejmě ti to nahrává skvěle a je to super, to je jedině výhoda, jedině plus, ale nějak mě uvedl do toho děje a vlastně ani nevím, řekni třeba čau, já jsem Peťa a jdeme teď přes Hanover do Kolína nebo já nevím. Tak jdeme se kouknout na další video od tebe a na to poslední Minecraft server Orion Craft. Takže hoj, já stůj tam v dnešní hry Minecraft a dneska jsme na mým serveru OrionCraft. No, dneska vám to přináším, je to pouze whitelist a je to pro originálky. Pokud jsem si chcete připojit, tak mi napište do komentářů. Musíte umět aspoň nějaké vlastnosti Minecraftu a tedy. Nebudu to kecat a jdeme na to. Tak, ještě si vykračíme pár tyček. To už nemusím. Jako tohle si výborně udělal, že jsi představila takhle, takže jsem úplně vím, o co se tam bude jednat. A že mě tam aj zveš do hry, to je super. Ale ten mikrofon fakt není nějaký kvalitní, ještě bys to mohl o level posilit, kdyby si koupil nějaký lepší mikrofon. A samozřejmě by bylo lepší, já to mám tak rád, když jde vidět ta tvář, že? Nebo takhle. Takže kdyby si třeba nějakou webku nebo tak, to, tak by to bylo fajn, kdyby si pořídil nějakou webku nebo kameru a potom editu tam udělal. Tak podíváme se ještě na The Sims Cesta ke slavě. Takže jo, já vás to vítám u dnešní hry The Sims 4 Cesta ke slavě. Ano, máme tu nový dodat. A ještě tam slyším vzadu nějaký šum, jo, to kdyby si stáhl ten šum, tak by to bylo lepší, fakt hodně. Tak. Víš, tak se ho i projedem někdy, kdybyste měli zájem. Ano, green screeny, už co tady máme. Mělo by tady být všechno. Napište, jestli chcete, abych to projel s vámi na kameru. Máme tady nový tutoriály. Ale my si dáme tenhle. Ne tutoriál. Já jsem jenom zkoušel, jak to třeba zní nebo tak.
A jinak jakože pomalu jedeš, no, jako více bys měl komentovat asi. A samozřejmě, kdyby si udělal více a více videí, tak se to naučíš jako mluvit u toho na, tu, na ten mikrofon a takhle popisovat to lépe a rychleji. A tak, no, takže... takže praxe na videu. Ve videu, v točení, v nahrávání teda. A nahrávání her. Abys to uměl co nejlépe komentovat. A teď v tom aktuálním stavu, na kterém jsi, ti musím dát hodnocení 2 z 10. A pokud by ještě někdo z vás chtěl ohodnotit váš kanál, nebo svůj kanál, tak mi ho napište do komentáře. Zatím se s váma loučím a češ.